Den Země zaštiťuje krásnou aktivitu v rámci celorepublikového snažení. Tato akce se nevyhnula ani Hlučínsku. Také v Třebomi se rozhodli, že si jejich obec zaslouží speciální péči v rámci těchto oslav a pustili se do práce. Tady dneska máme Den Země, děti tady uklízejí odpadky po vesnici, travičky vyškubovají kolem keříku, co tomu nasazené. Do činnosti se zapojili také místní žáci navštěvující základní školu v Sudicích. Ze spolupráce s sudickou školou, s paní ředitelkou jsme se domluvili, že děti přijdou do Třebomi, třebomské děti budou zůstanou v Třebomi a budou tady zkrachlovat naši obec, ať to máme tady hezké a pěkné. Nápomocny však byly také další složky a dobrovolníci. Jsou tady dvě krásné paní učitelky s nima. Jsem rád, že taková spolupráce mezi těma obcema je. Tak si myslím, že je to krásné, když tak ty obce mezi sebou spolupracují, ta škola, ty hasiči, takže je to takové rodinné. Také samotný starosta se zapojil a postaral se o odvoz nasbíraného plevelu a dalšího odpadu. Tím bych chtěl všem dětem, paní učitelkám poděkovat za tu práci, kterou tady dneska dělají, tady pro naši obec, že to zase máme o kousek krásnější. Z Třebomi Markéta Plačková. A ještě sakru. Co by na to řekl pan Fara?